Dobrý den, já vás vítám u krátkého, snad doufejme krátkého videa k nově otevřené výzvě na podávání návrhu kandidátů na hodnotitele Státního fondu audiovize. Tohle je určeno jak pro navrhovatele, to znamená profesní organizace, kdybyste chtěli navrhovat nějaké hodnotitele do Státního fondu audiovize, ale také pro samotné zájemce, předtím, než třeba osloví profesní organizace a domluví se s nimi na navržení mezi hodnotitele. Hodnotitelé jsou poměrně nový poradní orgán rad Státního fondu audiovize, kteří vznikli vlastně po transformaci ze Státního fondu kinematografie na audiovize a fungují tak, že se mezi nimi vybere ke každé výzvě minimálně skupina 3 hodnotitelů a obvykle 3 náhradníků, kteří potom následně hodnotí vlastně společně všechny projekty a připravují tak podklad pro rozhodování rady. Tahleta aktuální výzva, ta bude běžet od 24. března do 22. dubna 2026 a jak tady níž ve výzvě uvidíme, tak se týká všech 4 kategorií podpory, to znamená jak kinematografie, tak televize, tak animovaných děl a videoher a také podpory infrastruktury. A zároveň se týká všech okruhů dle zákona, to znamená, můžete se přihlásit vlastně jako hodnotitel do jakékoliv výzvy, jakékoliv druhu výzvy. V výzvě přímo se dočtete taky základní parametry náplně práce hodnotitelů. Já je tady rychle proběhnu, protože si můžete přečíst podrobně. Zároveň samozřejmě se ta náplň vlastně řídí jak novelou zákona o audiovizi, tak statutem novým fondu, tak taky částečně například usnesením vlády o odměnách hodnotitelů. Takže projedeme jenom základní parametry. Tahle ta funkce tedy vznikla 1. ledna 2025 a je to funkce, která je poradním orgánem rad. Ty rady jsou aktuálně 4 pro 4 kategorie podpory. Tady tedy je popsán ten systém, kdy se seznamu hodnotitelů, ty aktuální ty si můžete najít v dokumentech na webu fondu například, si vybere každá ta rada nejméně 3 členy a 3 náhradníky, kteří potom ke každé té žádosti ve výzvě podané zpracovávají takzvaný tvůrčí a realizační test, to znamená TRT, v němž se projekt hodnotí na základě kritérií, na základě otázek přímo napsaných vlastně na míru tomu danému okruhu, té dané kategorii podpory a té konkrétní výzvě. Pokud byste se chtěli podívat, jak vypadá takový TRT, vlastně co budete v Excelu vyplňovat, tak ty TRTy najdete u vyhlášených nebo uzavřených nebo výzev pro rozhodnutí, taktéž na webu fondu. Takže si můžete i projít, vlastně pokud se budete chtít hlásit do nějakého konkrétního okruhu či kategorie, tak se můžete podívat, jak vlastně aktuálně ty TRTy vypadají. Tahle ta funkce je honorovaná. Ve výrobě můžete dle usnesení vlády číslo 657 získat tedy ve výrobě 2 500 korun, ve všech ostatních okruzích potom 2 000 korun za projekt, přičemž tam je minimální a maximální limit, to znamená minimálně získáte jako odměnu za tu výzvu 10 000 korun, to kdyby se přihlásilo například jako v jiných okruzích méně než 5 projektů, což se někdy děje třeba v kategorii infrastruktury a naopak maximální limit odměny za jednu výzvu je potom 80 000 korun, což tedy v případě jiných okruhů mimo výrobu odpovídá 40 projektům. Je důležité upozornit na informaci, že ta odměna je považována za konečnou bez ohledu na to, zda hodnotitel je nebo není plátcem DPH, to znamená, DPH vlastně řeší hodnotitel sám za sebe, nevyplácí nebo neplácí ho fond. A taky poznámka, hodnotitel může dle vlastního rozhodnutí vykonávat funkci bezplatně, což si myslím, že se asi většiny týkat nebude, ale kdyby náhodou někdo měl takovéto dobročinné úmysly, tak je to možné. Systém odměny vlastně funguje tak, že odměna je vyplacená tedy v případě, že řádně a včas splnil všechny povinnosti související s hodnocením žádosti o podporu audiovize,
To se nebojte, bude vlastně ještě probíhat potom školení, to znamená to, jakým způsobem to probíhá, jak se zadává konkrétně, kde najdete podklady, a jak s nimi pracovat a tak dále, se vlastně dozvíte ještě předtím, než začnete tu funkci plnit. Zároveň se dělají různé schůzky s hodnotiteli vlastně k těm daným výzvám a podobně, to znamená, všechny tyhle informace jsou pak vlastně probírány s hodnotiteli v průběhu té jejich funkce. Odměny se vyplácí zpravidla čtvrtletně, vlastně řeší se to podle toho, kdy proběhlo to jednání, kdy rada rozhodovala, takže například pokud odevzdáte práci v prosinci, ale rada rozhoduje o projektech až v lednu, tak se to počítá do prvního čtvrtletí, to znamená, že zpravidla do konce dubna, což je konec měsíce následujících, potom čtvrtletí získáte tu vám příslušnou odměnu. Opět tím vyplácením té odměny a zasíláním případných faktur a podobně s vámi bude kontaktovat kolegyně z fondu. Je důležité upozornit, že každý hodnotitel je povinen zachovávat mlčenlivost o skutečnostech, které se dozvěděl, stejně tak jako například radní a zaměstnanci fondu a tak dále. A je taky povinen si počínat tak, aby svým jednáním neohrozil důvěru ve svou nezávislost. To jsou věci, které vycházejí ze zákona, je potřeba je mít v patrnosti. Musí taky nenarušovat vlastně tu nestrannost, musí nenarušovat důstojnost vykonávané funkce. A zároveň nesmí informace, se kterými přijde do styku, využít ve vlastní prospěch. Taky upozorním na to, že po spuštění elektronického systému PORT, který plánujeme, bude tato práce probíhat primárně v tomto systému, ale i nyní vlastně probíhá online, to znamená materiály získáváte přístupné online, odevzdáváte práci online a tak dále, takže to vlastně předpokládá nějakou základní IT gramotnost. Pak jsou tady základní praktické informace, návrhy můžete podat na formuláři, ten si za chviličku projdeme, rychle se na něho podíváme, co se kde vyplňuje. Každý ten formulář může obsahovat návrh pouze na jednoho hodnotitele. Každá organizace profesní ale může navrhnout jako neomezený počet hodnotitelů, každého na vlastním formuláři. A zároveň je možné na tom jednom formuláři nominovat hodnotitele ve více okruzích a těch kategoriích podpory. Takže je to možné. Zároveň hodnotitel může být navržen více organizacemi, ale v případě hodnotitelů to není tak nutné, jako například v případě rad, kde to má nějakou výpovědní hodnotu o podpoře těch profesních organizací. To znamená, pokud vás navrhne jedna organizace jako hodnotitel, je to zcela dostačující a není to problém. Důležité upozornit, že je potřeba ty návrhy doručit v termínu, tedy v té lhůtě, musí být úplné, musí být správně zpracované a musí je navrhnout správní navrhovatele, kteří jsou k tomu oprávnění, na to se ještě podíváme. A nebo musí být navrženi zároveň kandidáti, kteří splňují předpoklady k jmenování. Návrhy, které tohleto nesplní, budou vyloučeny z toho vlastně výběru dalšího. Tady potom najdete základní informace o doručení těch návrhů. Můžete je doručit datovou schránkou, což je pro nás preferovaný systém, protože to ulehčuje administraci, ale také poštou nebo osobně na adresu Státního fondu audiovize, kterou tady najdete. Pokud budete doručovat osobně, je nutné akceptovat úřední hodiny podatelny fondu, to se podívejte na webu. Pokud byste náhodou používali kurýra, tak je potom potřeba kontaktovat některou z kolegyň na sekretariátu, aby zásilku převzali. Osobně si ale myslím, že je opravdu nejjednodušší ta datovka, případně využití České pošty, tam potom je rozhodné vlastně datum, kdy ta zásilka dostane razítko poštovní, to znamená, je potřeba ji odeslat v ten poslední den lhůty, bez ohledu na to, že třeba dorazí na fond až za pár dní, tak je to takhle platné. Tady jsou takové novinky, které trošku zlehčí to podávání návrhu, a to je to, že dokumenty, které jsou součástí toho návrhu, mohou být předloženy v kopiích. Fond si ale může následně v případě nějakých jako pochybností nebo nejistoty vyžádat úředně ověřenou kopii, ale není nutné posílat tedy fondu originály. Je třeba říct, že můžou být ty dokumenty v češtině či slovenštině, v případě jiného jazyka musí být doplněny překladem do českého jazyka.
Pokud zase fond bude mít potřebu, tak si může vyžádat úředně ověřený překlad následně, ale není potřeba ho a priori vytvářet pro podání toho návrhu. A pokud navrhuje kandidáta více navrhujících subjektů, tak pokud aspoň jeden ten návrh přijde kompletně a jsou tam všechny ty náležitosti, tak jsou všechny návrhy považovány za kompletní. To znamená, pokud vás navrhne jeden subjekt a budete chtít třeba ukázat, že máte podporu ještě dalších subjektů, tak tam už potom stačí, aby poslali jenom ten návrh, nemusí k němu přikládat ty přílohy, což vám vlastně zlehčí proces navrhování. Tady najdete kontaktní osoby fondu, kolegyně Veronika Lengálová nebo kolegyně Zuzana Štěpaníková. Pokud byste měli dotazy k podávání návrhu, jak navrhovaní, tak navrhovatele, tak se na ně neváhejte obrátit. Je lepší vyřešit ty problémy dopředu, než riskovat, že například ten návrh se stane neplatným a nebude funkční. Pokud podáte nebo budete mít podaný návrh, tak je potřeba potom tedy počítat s tím, že budete zveřejněni na webu fondu v rozsahu jména a příjmení kandidáta, identifikace navrhovatele a taky určení té kategorie a dotačního okruhu s případným odlišením odbornosti, kde budete navrženi. Tady se můžete dozvědět, jak bude probíhat vlastně ten výběr. Tady je znova zopakovaná teda ta lhůta, kterou musíte stihnout. Musíte toho nejpozději 22. dubna vlastně podat ten návrh buď na fond nebo datovkou nebo poštou. Nejpozději do 3 týdnů od skončení tady té lhuty vlastně budou zpracovány ty návrhy. Ředitelka fondu vyřadí návrhy podané osobami, které nejsou oprávněny nebo nesplňují všechny náležitosti a tak dále. A ostatní návrhy vlastně doručí ředitelka fondu představenstvu, které z nich to je nový zase orgán fondu, které z nich při nejbližším svém jednání vybere návrhy kandidatur, které tedy prostřednictvím kanceláře fondu doručí ministrovi. No a následně ministr kultury jmenuje hodnotitele vlastně na návrh představenstva v souladu se zákonem. Takže to bude nějakou chviličku trvat a následně se vlastně o jmenování dozvíte i tím, že dostanete jmenovací dekret. Tady bych ráda probrala vlastně, kdo může navrhovat a kdo může být navržen, protože to jsou věci, zejména ta specifikace navrhovatele, kde dochází k chybám. Navrhovateli tedy mohou být odborné právnické osoby působící v oblasti audiovize, a to pozor nejméně 3 roky. Vlastně v momentě podání toho návrhu musí alespoň 3 roky existovat ta právnická osoba a působit v audiovizi. A mohou to být tedy právnické osoby sdružující pouze autory audiovizuálních děl nebo děl audiovizuálně užitých, mohou to být spolky, obecně prospěšné společnosti, ústavy a zájmová sdružení právnických osob, pozor však s výjimkou kolektivních správců autorských práv nebo práv souvisejících s právem autorským. A dále to mohou být také střední a vyšší odborné školy nebo vysoké školy, které mají filmové zaměření, to znamená, vyučují nějaké filmové obory. Zejména doporučím, abyste zkontrolovali, že opravdu ten navrhovatel tedy už 3 roky působí. Tam bylo při poslední výzvě nějaký jako problém, že některá z těch organizací nebyla ještě vlastně takto působící dlouho v audiovizi. Hodnotitelem potom může být fyzická osoba, musí být plně svéprávná, musí být bezúhonná, ještě se dostaneme k tomu vlastně, jak se bude ověřovat bezúhonnost. Nesmí být v posledních 3 letech odvolána z funkce hodnotitele, to si myslím, že v tuhle chvíli nikoho odvolaného nemáme, takže to zatím nehrozí. A je třeba, aby byla uznávanou osobností z oblasti audiovize a měla zkušenost s činnostmi, jejichž podpora je předmětem dotačního okruhu podle zákona, na který byla tedy navržena. Je potřeba říct, že tedy funkce hodnotitele je ale neslučitelná s některými funkcemi, a to s funkcí člena rady našeho fondu, tedy případně člena představenstva či člena výboru, nebo také člena rady Českého telekomunikačního úřadu, člena rady pro rozhlasové a televizní vysílání, případně člena rady České televize, a je neslučitelná se základním pracovně právním vztahem fondu.
Tak, tady jsme se dostali na konec té samotné výzvy a ještě si ukážeme formuláře a vlastně přílohy, které se k návrhu a samotný návrh, který si budete podávat. Formuláře najdete spolu s výzvou ve formátu Word, to znamená podle mě snadné k vyplnění. Projdeme si rychle vlastně, co tam všechno budete vyplňovat a jak má takový formulář správně vyplněný vypadat. Tady se vyplní základní údaje kandidáta, některé údaje, a to konkrétně tady ty 4, je třeba, aby vyplnil pouze občan České republiky, a to proto, že v případě občanů České republiky bude fond vlastně sám ověřovat bezúhonnost v trestním rejstříku, a tohle jsou vlastně kontrolní údaje, které potřebujeme pro bezchybné ověření tohoto stavu. To znamená, pokud by se hlásili například hodnotitelé, kteří jsou občané Slovenské republiky či jiných států, tak tyhle ty vlastně části vyplňovat nemusí, ale jinak vyplní všechny. Zároveň potřebujeme taky údaje k navrhovateli, základní zase jednak teda přímo k organizaci, ale také k osobě, která bude vlastně zastupovat tu organizaci, včetně její funkce. A následně tady třeba si tedy vybrat vlastně, kde chcete být, kde chcete vlastně které výzvy hodnotit. Zase se třeba můžete na webu fondu podívat, jaké typy výzev v tom okruhu a v té kategorii se teďka vyhlašují. Můžete se s nimi seznámit, podívat se na ty tvůrčí a realizační testy, abyste vlastně měli představu o tom, co se k vám potom za projekty může dostat. Tedy potřeba zaškrtnout, jak už jsem říkala, je možné zaškrtnout samozřejmě jich víc, protože jeden hodnotitel může být jmenován zároveň do více kategorií a okruhů. Zároveň to je tedy nepovinný údaj, ale je tady i prostor pro zdůvodnění návrhu té profesní organizace a potom vlastně tady je vlastně část pro podpis navrhovatele. Tak jenom bych chtěla tady ještě znova teda zopakovat, že ty součásti toho návrhu mohou být v kopiích, takže ať už budete vlastně posílat třeba, když jste chtěli poslat, já nevím, vytištěný sken toho návrhu, kdy vám ten návrh podepíše ten statutár té organizace a vy si ho budete tisknout doma, není to problém. Stačí nám ty kopie, pouze na vyžádání teda bude potřeba případně dodat originál. K tomuhletomu základnímu návrhu potom přináleží přílohy, a to 3 typy příloh. V některých případech tedy jenom 2, tomu se ještě dostanu, přičemž první 2 přílohy mají formuláře, na které se pak taky ještě rychle podíváme. První přílohou je písemný souhlas kandidáta se jmenováním hodnotitelem, ten je spojený s čestným prohlášením, že splňuje tedy předpoklady pro výkon funkce a vlastně zároveň ještě vlastně souhlasí i s tím, že se zveřejní tedy jeho jméno na webu fondu. Dalším je tedy podrobný profesní životopis kandidáta. Ten taky nově se odevzdává na formuláři, takže ten najdete společně s výzvou a vyplníte standardní formulář. V tomhletom případě docházelo při poslední výzvě k chybám, to znamená opravdu prosíme o stažení toho formuláře a vyplnění formuláře. Není třeba žádná samostatná tvorba nebo posílání svého obvyklého CV, pošlete prosím tento formulář. A třetí přílohou jsou podklady pro ověření bezúhonnosti. Ovšem, pokud jste tedy občany České republiky, kteří jste nepobývali v posledních 3 letech soustavně po dobu minimálně 6 měsíců na území jiného státu, není třeba žádný takovou přílohu dodávat. Fond prostě ověří tuto trestní bezúhonnost sám, je to v rámci teda efektivnějšího státu, jsme schopni nahlédnout do trestního rejstříku a ověřit si to sami. Pokud ale budete navrženi občaní jiného státu, tam, kde je to možné tedy nahradit výpisem z Českého rejstříku trestů, nikoli staršího 3 měsíců. To například je možné často se to daří u občanů Slovenské republiky, kteří dlouhodobě pobývají v České republice, takže to může být i jako pokud tady působíte Český rejstřík trestů. A případně tady je tedy popsané pro občany jiného státu, či občany, kteří pobývali v nějakém státu, kde tedy
není možné použít ten český výpis z rejstříku trestů, tak se dokládají nějaké jako výpisy kandidáta z evidence trestů nebo nějaký rovnocenný doklad vydaný příslušným soudním nebo správním orgánem jiného státu České republiky. Jsou tady k tomu dané přesně, jak může být maximálně starý, jak to může fungovat. Pokud je to váš případ nebo případ vašeho navrhovaného, začněte toto vyřizovat s dostatečným předstihem, ideálně okamžitě. Vyřízení některých těchto dokladů může být časově náročné. My předpokládáme z předchozích zkušeností, že vlastně naprostá většina navržených hodnotitelů budou buď občani České republiky, kde tedy můžeme bezúhonnost ověřit sami, případně většinou to bývají občané Slovenské republiky, kde se taky daří vlastně dodat ten výpis rejstříku trestů. Jediný rozdíl tedy je, pokud jste občan České republiky, není třeba nic dodávat, fond ověří. Pokud nejste občan České republiky, tak přestože můžete mít tedy český rejstřík trestů, dodejte nám ho, prosím, sami jako přílohu tohoto návrhu. Tak, shrnu tedy, až budete podávat návrh, přiložíte k němu buď 2 formuláře a jste český občan, tudíž nic dalšího, nebo 2 formuláře a výpis trestního rejstříku či nějakou jinou formu, tedy evidence trestů nebo rovnocenný doklad, pokud jste občaní jiného státu. Tak tady se podíváme tedy na první formulář, který je přílohou povinnou toho návrhu, a je to čestné prohlášení kandidáta, kde kandidát vyplní své základní iniciály tady v záhlaví a vlastně čestně prohláší, že splňuje předpoklady pro výkon funkce hodnotitele, a to v souladu tedy se zákonem o audiovizi. Tady je to citované, že tedy je osoba plně svéprávná, bezúhonná, nebyla v posledních 3 letech odvolaná z funkce hodnotitele, že není členem některého orgánu, kde je to neslučitelné, není v základně pracovně právním vztahu k fondu. Prohlašuje, že tedy uvedené údaje jsou pravdivé a tak dále. A zároveň tedy činí souhlas se svým následným jmenováním do funkce hodnotitele Státního fondu audiovize v momentě, kdy tedy bude vybrán skrz celý ten proces, který jsem popisovala. A zároveň tedy vyjadřuje svůj souhlas se zveřejněním osobních údajů o své osobě, konkrétně tedy, jak jsem říkala, zveřejnění jména a příjmení a specifikace, pro kterou budete jmenováni. Tady dole už jenom zase vyplnit kde, kdy a podpis kandidáta. Znova zopakuji, dřív to býval při těch návrzích problém, ale tím, že nám aktuálně stačí kopie, tak například stačí, když toto podepíšete rukou, pošlete sken své navrhující organizaci a ona to čestné prohlášení vytiskne nebo přiloží ten sken do datové schránky a vlastně bude to všechno korektní, protože díky změně legislativy nám teďka stačí tady těchto věcí kopie. Myslím si, že to není nijak složité. A ještě se dostanu k poslednímu formuláři, a to je podrobný profesní život kandidáta z oblasti audiovize, kde v podstatě velice jednoduše jenom vyplníte zase své jméno a příjmení, profesní zkušenosti, včetně vlastně toho, kde jste pracovali, na jaké pozici, jak dlouho, a vyplníte své vzdělání v oblasti audiovize i jiné, a v případě, že máte dlouhý životopis, můžete přidávat řádky a vyplnit pouze ten formulář a úplně to stačí. Není třeba přidávat žádný vlastní formulář navíc. Pokud budete mít k čemukoliv z tohohle ještě dotazy, tak jak jsem říkala, přímo ve výzvě najdete kontaktní osoby, 2 kolegyně, takže neváhejte jim napsat. Ještě jednou zopakuji, že je lepší se dopředu zeptat, než riskovat, že například ten návrh z nějakého banálního důvodu by byl neplatný nebo nefunkční. Tak a já vám děkuji za pozornost, budeme se těšit na vaše návrhy a doufáme, že jich vlastně úplně všechny budou bezchybné a budou moct postoupit dál k výběru představenstvem.